i teď už. Ty jo, co je na boku? Tak nám tam letí ta moucha, nebo co tam je, ty. Víš to? Jo. No a mála. Nastažíme za tím světlem. Jo, jde po něm. Nestíhal. Ne. Oddělím to modrý světlo od toho žlutýho. Ty by to svítí krásně do šířky. No. Tady to má taky kůžel jenom dopředu. Teď má parabola má asi, no. No. A to je dobře, protože tam vidíš přáně. No. Pěkně se postaráš. Porovnání.